Bylo jednou jedno království, kde žili byli jablíčka Romano a Julie. Julie všechny uchvacovala svým vzhledem a apple peelem. Jelikož se spantatínka krále Durinka už pomalu, ale jistě stávala křížela, musela se začít poohlížet po svém muži. A to už nás přivádí do našeho příběhu. Pod balkónem se sešli všichni, tedy oba muži z celého okolí. Julie je na balkóně a svůdně na nápadníky hledí. Velmi ji překvapil vysoký počet nápadníků. Romano spoléhá na klasické zaujmutí v romantickém stylu. Za to Roko kašle na konvence a táhne, tak říkajíc, přímo na bránu. Julie neví, ale vzhledem k rodové tradici konvence nutí vybrat si Romána. Romano a Julie prožívají krásné chvíle a na procházce spolu diskutují nad sociálními problémy. Románovi došla slova a nesměle bere Julie na pozadí. Aby si ale Julie mohla opravdu kvalitně vybrat, musela se jí projít ještě s Rokem. Úmyslně zavedla řeč na stejné téma sociální problémy. Poté má Julie výčitky, rozhodne se však Románovi vše zatajit. Nakonec si Julie a Romano řekli své ano. Julie chová synka v náručí, ale Románovi se přece jen něco nezdá. Romano nabývá pocitu nejistoty. Neustále se říká, že něco není, jak má být. Netuší však, že se do zámku vkrádá jeho starý známý. Nastává ošklivá výměna názorů. A Romano s Rokem odchází ze zámku a Julie si musí začít hledat nového muže a synovi otce.